Ahoj, ahoj. Vítejte u Mafie 2. Definitivní edice, která je kompletně graficky předělaná a vypadá úplně luxusně. Jedna z mých nejoblíbenějších her dostala nový kabát. A stojí to za to, stojí to za to, je to nádherný. Takže doufám, že vás potěší nová série videí, která bude jak na mém kanále, tak na kanále RetroHry.cz. Vítejte, vítejte, jdeme na to.